Stupidní humor, nevidím v tom nějaký smysl, hlubší význam. Přijde mi to zbytečné zrovna tady při tak krásné příležitosti, kterou tu máte, tak krásným prostorem, plném trubek. Myslel jsem pouze na polovinu. Následující píseň tankované pro případ, že by náš pan prezident měl stále virózu. Což se dá předpokládat. Což se ještě pár let bude. Což se dá předpokládat, protože tak silná antibiotika se ještě nevyvinula. Hlavně, jak na vás takováhle nemoc sedne, je to někdy i na celý život. Následující píseň pojednává o tom, jak by to vypadalo, kdyby pan prezident předal vládu mně.